přijetím u starosty města a podpisem do pamětní knihy začala návštěva poslance parlamentu a prvního místopředsedy poslanecké sněmovny Radka Vondráčka v Rožnově pod Radhoštěm. Ať už květinky před chodama, nebo nové chodníky, nebo úprava starých, anebo nějaké hrací prvky pro děti. Probíraly se investiční akce ve městě i plány na výstavbu nového kulturního domu. Pak se jelo do městské knihovny. Vzhledem k tomu, že v Rožnově chystáme věci, které nás zajímají a budeme na ně zhánět peníze všude, kde se bude jen dát, tak návštěva místopředsedy poslanecké sněmovny jako prakticky šestého nejvyšše postaveného muže v republice ze zákonodárné moci je pro Rožnov výzvou, tak abychom získali kontakty, získali podporu právě pro naše budoucí, řekněme, jednání, v kterých chceme získat peníze do Rožnova. V podkroví knihovny už čekali žáci 8. a 9. třídy základní školy pod Skalkou. Dozvěděli se i o tom, jak se pracuje v poslanecké sněmovně. Je lepší, když se hádáme my tam, řízeně, než by se lidi hádali na ulici a přerostlo by to potom třeba nějaké rvačky. Tak my jsme tam o to, aby jsme se hádali za vás. Radek Vondráček je také zastupitelem Kroměříže a byl místostarostou tohoto města. Na Valašsku nebyl poprvé. Já ze své pozice samozřejmě budu rád, když budu moct nějak pomoci těm konkrétním snahám. Rožnov má dobře nastartováno. Mně se to moc líbilo, ta prezentace, to, co jsme probírali na radnici a to, co má vlastně město v úmyslu a ty projekty. Na programu byla i prohlídka knihovny a plánů na její přístavbu. Vzhledem k nabitému programu pana místopředsedy, ta návštěva už byla jednou svolaná, bohužel ze zdravotních důvodů se posouvala. Co se týče přípravy, tak minimálně 2 měsíce dopředu musíme mít pevný termín a prakticky přesný program na minuty po celou dobu jeho návštěvy. Poslanec v doprovodu zástupců Rožnova se pak podíval například na místo, kde se počítá se stavbou kulturního domu a do Valašského muzea v přírodě.